Jak to jde z toho Frigidiánu? Tak zdravím příznivce kytary, školička polopati, prosoláky, pokročilejší soláky. Co jsem vám dneska připravil? Tak jsem skončil s těma modálníma stupnicema, ale ty se můžou probírat neustále, protože de facto ty stupnice v těch melodických sólech opravdu nejvíc používáme, pokud chceme melodický sól a ne nějaký rytmický běhy. A myslím, že se vrátíme zpátky k tím arpeggím. Takže teď jsem připravil pomalinký blues, možná vám bude hodně povědomý, budu dělat reklamu. A chci vám tady ukázat, jak teda konečně spojovat ty arpeggia s těma stupnicema. Tady ten blues má takovou zvláštní charakteristiku tonální. A to je to, máme ho vlastně z malého C, to je A mol, to znamená jde z akordu A mi. A zde můžeme využít, podotýkám opět, jako primární základní stupnice, z čeho vychází A mol. Je to zase modální stupnice, je to mód, kde je na C durový stupnici, je na raz, dva, tři, čtyři, pět. Je na šestém stupni, jo? Je ta ajolská. Když budeme hrát v A molu a malým C, a tady docela je ta skladba taková dost, že tam jde do těch májových akordů a molových sedmiček, tak tady se dá využít jen několik způsobů, jak to solo dotvářet do té harmonie. Jo. Takže, jak už jsem vám řekl, že pokud máme nějakou primární stupnici, na který nám leží ten mód, ta modální stupnice, to je v C-durové stupnici, ta ajolská, tak my tam můžeme hrát plnou C-durovou stupnici. Takže to je jedna věc. Druhá věc, jelikož je to samozřejmě A mol, tak tam můžeme hrát A nebo C bluesovou. To je tady ta. Totožná je to i s A minorovou, akorát, že A minorová nám končí v Ačku a Cčko, Ččku, to je A minorová. To je C durová. Vidíte, že jsou si nemlich stejný, jo? Když to potom rozvineme to solo, budeme to tam mastit přes 3 oktávy, a nikdo nepozná, který stupnici hrajou, jestli hrajou v minorový anebo majorový, jo? A za druhý my to můžeme ještě kombinovat takzvanou frigickou. Frigickou a lokrickou. Protože nám tam jde vlastně E7, že tam dochází k alternaci stupnic, tak my tam můžeme přidat to gis, což je máme harmonický mol, můžeme tam zahrát. A ještě jsem tady zvolil ten lokrický mód. Ten je na 7. stupni. A ten lokrický mód nám v tom A molu bude pěkně zpívat. Jo? Budu tam zase hrát tu devítku, jak už jsem před minulým videem říkal, že hodně používám ty devítky. Oni tak mají takový zvláštní
akcent v té skladbě, že si to předvedeme, tu skladbičku, já si to zase opět synchronizuju. Jo, takže tady máme. Ta nám začíná ze 7. stupně z C a my jsme vlastně o jeden tón vejš od toho A-molu, od toho akordu A-mi. Když hrajeme, začínáme jeho devítkou, no. Tak si to poslechneme, jak nám to pěkně bude znít. Jo, takže vidíte, že ta Lokrická nám tam krásně zpívá. Dodává tomu takový zvláštní romantický charakter, to solo. A tady já jsem použil vlastně ty sekce. To znamená, hrál bych jakoby C major a hraju jeho terci a jeho tóniku. Tady bych hrál jakoby G major a hraju zase jenom jeho kvintu a zase terci toho Cčka. A Ami zase hraju jeho terci a jeho tóniku. Jo? Jeho primární tón. Takže takhle. Takže my tam můžeme hrát. Můžeme tam hrát i to B, protože my tam hrajeme, protože tam jde i E7. Takže my tam můžeme hrát tu. Já tomu říkám tu E-dur bluesovou, jo. Navážu na ten frigický. Končíme v té E7, jo. Takže my tady máme spoustu možností, jak to zahrát, jo. Takže my tam máme, je tam Dmi 7, Ami 7, ukážeme si ty akordy.
Takže jste viděli, že se omlouvám, teda nemáme tam S7, ale můžeme tam přiznávku E7 udělat, ona tam sedí, ale hrajeme tam de facto Emi7. No, teď podle toho podkladu, jo, já jsem si ty akordy neprošel. Ale můžeme to tam, když budeme hrát vlastně ten Lokrický, končíme v háčku, kde nám končí to Emi7, jo. Co se týče arpeč, tady jak nám to jde, tady můžeme si celý to arpeggio a skončíme v té Emi7. Za druhý jsem chtěl jsem podotknout, že na každou tu skladbu, když máme nějakou tu primární stupnici, stejně nám vychází ty modální stupnice. Takže my tam můžeme hrát nějaký jenom 2-3 tóny a na těch tónech mi se odrazit a začne tě frázovat, jo. Proto já jsem tady zvolil tu 9. A vlastně, jak už jsem řekl taky v minulém videu, já rozlišuju vlastně ty melodický slova rozlišuju vždycky po 3 intervalech melodických, jo, do jaký rodiny patří. Tady máme do ajolský a pak máme Lokria nebo Frigidian, jo. Takže okamžitě já se dokážu takhle zorientovat, do které rodiny to patří, jo. Tady hraju z ty harmonický, jo. Jo, kdyby jsme tam hráli pentatoniku, tak bychom nemohli hrát to háčko a už by nám to nedávalo takovej ten příjemný romantický akcent, jo. Takže vlastně my tam tu pentatoniku máme, jo. My tady v té pentatonice ještě máme to. Mimo teda vyplnění do té pentatoniky máme to H a Gis, jo, a F, jo, a já hraju. Jo, takže já to tady mám rozšířený z té C-durový stupnice, mám tady G, ty harmonický mám Gis, ajolský mám A, z C-duru a z ajolský patří F, D je tam přirozeně, tak C, H tam patří taky do ajolský a harmonická. Ty harmonický se akorát nehraje to F, jo. Harmonická. Takže oni se dají také do sebe pěkně kloubit a pak ti to solo má trošku takový profesionálnější charakter, jo. Takže chceme stavět melodický solo, ne nějaký rytmický běh, jo. Já jsem spíš zastánce melodických solo, oni jsou daleko obtížnější než ty rytmický běhy, které většinou se dělají na obyčejný pentatonice nebo bluesový, jo. Zelo by to takový hodně, protože tam hrajeme ty, končíme na čistých intervalech, jo.
A v té melodické většinou hrajeme devítky nebo tercie. Jo. Ono to... Teď vám ještě ukážu, jak se využívají sedmičky, ty devítky, že nebudu hrát vlastně čistý interval na ten akord. Jo. To znamená, čistý interval je, že na Ačko budu hrát, čistý interval je A, jeho kvinta a oktávový A. Na to Dčko to samé. D a zase D a na E mi 7 zase E a E. Já jsem zvolil tu lokrickou, takže v té dominantě, která nám tam jde E7, vlastně já už hraju dopředu jakoby čistý interval tý E mi 7. Na dmi 7 já vlastně tadyhle už z té devítky mám sedmičku tý dmi sedmičky, jo? Pak bude dmi. Takže tam zase na dvou tónech, už to říkám po několikátý, na dvou tónech vždycky v té stupnici zahrajete celou skladbu. Pokud je v třech základních nějakých akordech, jo. Takže si to zase ukážem. A ukážu vám tady ještě, jsem mluvil o té devíce, proč jsem si ji zvolil. A teď nebudu hrát ty čistý intervaly, to znamená na Ačko nebudu hrát A, na Dčko D, a budu tam hrát sedmičky, jo? Jak to zní? Vy jste porozuměli systému těch sedmiček, jo? Takže jste viděli, že ty sedmičky tam krásně působí, jo? Dává to takový romantický rozhled, když jste viděli, jak jsem tady zahrál ten čistý interval, tak to tam nesedělo. Zkusíme se to s těma čistýma intervalama, uvidíte, že to je takový, nechci se vyjádřit, abych nikoho neurazil.
už jsem to skončil v terci, jo. Takže já už jsem šel zase do frigického. A ten frigický hodně často používám, to je ty melodický sola v tom frigidiánu. Teď teda chvilku zabrzdím, ukážu vám to, jak to jde z toho frigidiánu. Takže takhle, takže vážený, já to radši ukončím, aby to nebylo dlouhý. Takže pičte pomalu, nebojte se těch stupnic, těch arpeč, pičte se je pomalu. A někde příště, ještě jsem vám slíbil tu melodickou, zatím jsem nenašel podklad pro to, aby jsme se s ní nějak seznámili, jo. Takže se opatrujte, ať se daří, ať vám to hraje.